Představte si, že procházíte Backrooms. Nic zlého netuše, prohlížíte si okolí a najednou uslyšíte zdále hlas svého kamaráda. Kámo, pojď sem, něco jsem našel! Říkáte si, OK, proč ne? Za prvý je to váš kámoš a za druhý vás zajímá, co našel. S každým krokem jste blíž a blíž a říkáte si, jdu správným směrem, ale pokaždý vás v tom ujistí znovu se opakující hlas. Kámo, pojď sem, něco jsem našel! Ale když zahnete za poslední roh, zjistíte, že tam na vás místo kamaráda čeká jakýsi ohromný bramborovitý monstrum. Chvíli na něj civíte a říkáte si, pro boha, na co to koukám? Když v tom ta věc otevře svá monstrózní ústa a z jejich útrop na vás ze tmy vykouknou dvě zářící oči. Od tohohle už neodvrátíte zrak. Mimo jiné i proto, že o pár vteřin později se vaše mrtvé tělo zhroutí na podlahu. Bez jediné kosti. Všechny z vás zmizely. Monstrum se natáhne pro ten zbytek, proto směs masa, kůže a tak, a vloží si to do úst. Poté ústa zavře a spokojeně spočine. Dámy a pánové, Entita 121, Zloděj kostí. Se Zloději kostí se můžeme setkat vlastně v jakémkoliv levelu, ve kterém je kus pevné země, na kterém by mohli být. Protože to tak nějak oni dělají většinu svého života, že tak jako někde ležejí. Entita 121 Zloději kostí jsou ohromné, mohutné bytosti ve tvaru brambory. Představte si takovou obrovskou bramboru s hrbolatou, neduživou, žlutou kůží, která je zajímavá tím, ta kůže, že je nepropustná. A když říkám nepropustná, tak nejenom jako, že nezmokne třeba uvnitř, jo? Jako naše kůže je taky nepropustná, ale myslím tím, že ji neprorazíte nožem, neprostřelíte ji. Jednoduše se zdá, že zloději kostí jsou fakticky nezranitelní. Ačkoliv se mluví o tom, že nějaký silnější arzenál, to znamená atomové zbraně, by nejspíš mohly na zloděje kostí fungovat, ale kdo si tak jako namátkou, náhodou zrovna vezme sebou do Backrooms atomovku. Takže zatím nevyzkoušeno. Jakož bylo řečeno, zloději kostí mají obrovský ústa, ve kterých schovávají ty svoje dvě oči. Ty mimochodem jsou nejspíš to, co může za to, že vám zmizí kosti. Mimochodem, když říkám zmizí, tak to říkám jenom pro zjednodušení, protože nikdo ve skutečnosti neví, co se s těma kostma stane. Jestli se rozpustějí, vypařejí, nebo jestli se přemístějí do nějaký jiný dimenze. Třeba do Kutné hory. To by dávalo smysl. Nebo je tady hypoteticky možnost, že je nějaký level, který je vytvořený jenom z kostí, který právě teleportují tady tyhle ty bytosti. Je možný, že v tom levelu bydlí nějaká entita, která má zloděje kostí hodně ráda. Zloději kostí mají krom té zvláštní schopnosti, že vás svým pohledem dokážou připravit o kosti, jak já říkám, že vás dokážou odkostit, no, tak krom toho mají ještě druhou schopnost, která jim právě pomáhá lákat k sobě kořist, a to je napodobovat různý zvuky a dokonce i hlasy, třeba i lidí. Takže když potřebují nalákat nějakého člověka, dokážou napodobit hlas jiného člověka, nebo možná i hlas nějaký přátelský entity, případně, já nevím, možná dokážou i nějaký zvuky, třeba že by napodobili zvuk kapání mandlový vody, nevím. A předpokládám, že pokud by si chtěli pochutnat na nějaký entitě, tak by dokázali napodobit zase nějaký hlas, který by, nebo zvuk, který by přilákal tu konkrétní entitu. Stejně tak, jako nevíme, jak zloději kostí dokážou zařídit, že vám zmizí všechny kosti v těle, čistě, jo, jako to je nutný říct, oni prostě fakt jako zmizej. Jsou entity, který vás zbaví různých částí vašeho těla, třeba kůže, ale tyhle ty entity to z vás vyloženě vyrvou, ale tady fakt, čistě, ty kosti jenom zmizej. Tak stejně jako je neznámý to, jak to dokážou, že vám zmizejí ty kosti, tak stejně tak nikdo neví, jak dokážou napodobovat tady tyhle ty hlasy a zvuky, ale nejspíš je to jednoduše schopnost, kterou mají někde. Ale nejspíš jednoduše mají dost dobře vyvinutý hrtan, hlasivky a
Nevím, prostě mají dobrou paměť na zvuky a hlasy. Mimochodem je zajímavý ten důvod, proč vám vlastně zlodíjí kostí ty kosti kradou. Protože jsou tady jiný entity, který z lidí berou nějaký různý části, třeba skin stealeri zlodějí kůže, tak vám seberou kůži, protože ji potřebujou. Protože si ji potom oblíknou, dejme tomu. Ale zlodějí kostí vám ty kosti vezmou přesně z opačného důvodu. Oni totiž kosti nemůžou. Je to tak. Oni nemají zuby ani dásně. Mají jenom nějakou měkkou tkáň v té puse, kterou prostě tak jako zhltnou a bez kousání spolknou všechno, co pozřou. Takže vlastně všechno, co sní, tak nejdřív od kostí, aby se jim to dobře jedlo. To je mimochodem docela dobrý způsob. A vlastně je na tom super i to, protože zlodějí kostí, jak už jsem říkal, se fakticky nehnou, oni tak jako ležejí. A to je všechno, co dělají, ačkoliv existují zkazky o tom, že se dokážou hnout, že se dokážou přemístit, pokud fakt chtějí. Ale ta rychlost je na úrovni letargického lenochoda. Takže jako byste je asi dohnali, kdybyste chtěli, nebo kdyby je nějaký predátor chtěl dohnat, tak by to taky neměl moc složitý. Takže i z tohohle hlediska se jim ta schopnost vlastně docela hodí. Nejenom, že se zbaví potenciálního problému, potenciální hrozby, ale zároveň tu potenciální hrozbu ještě pak sní. Takže dvě mouchy jednou ranou. To zní jako fajn schopnost. Mimochodem, co mi přijde zajímavý, tak tohle to podle mě u jiný entity nebylo popsaný, nebo já si to aspoň neuvědomuji u těch, který jsem točil, ale tady to je zmíněný, tak si o tom povíme, jo? Jde vlastně o to, že ještě nikdo nikdy neviděl zloděje kostí jít na velkou nebo na malou, takže se předpokládá, že to nedělají. Z nějakého důvodu. Ale nemůžeme to vyvrátit. Ale vzhledem k tomu, že pořád se dějí na jednom místě, tak zase by to vysvětlovalo, proč se jednou za čas přemístí, možná když už je to fakt moc. Nicméně, co bylo pozorováno, tak bylo to, že zloději kostí vyvracejí ze svého chřtánu předměty, který nedokážou strávit. To znamená šaty, tašky nebo jiný předměty, který vyrobil člověk. Říkám si, jestli by to nemohli dělat i s těma kostma. Takže možná to dřív opravdu byl jenom obranný mechanismus a ani toho člověka, který ho chtěli fakt jenom sníst a nebyl pro ně hrozba, tak ho snědli tak, jak byl a pak vyvrhli ty kosti. Ale možná to pro ně bylo nepříjemný, nebo si řekli, hele tyjo, když už mám tuhle schopnost, Nicméně možná vás ještě zajímá jedna věc, když na zloděje kostí narazí skupinka lidí, co se stane? Zmizí kosti všem? No, těžko říct. Může se stát, že zloděj kostí od kostí jenom jednoho z té skupinky. Takhle se mimochodem vlastně na zloděje kostí přišlo. Kdy se vlastně backrooms takhle jako procházeli dva a narazili na zloděje kostí a jeden z nich potom právě byl odkostěn, zatímco ten druhý s hrůzou odběhl pryč, aby o tom mohl vyprávět. Takže to se může stát. Na druhou stranu nemůžu vyloučit, že nějaký třeba zloděj kostí si řekne, a dneska mám narozeniny, rozjedeme to a sní vás všechny. Takže bacha. Nicméně, ať už jich sní kolik chce, tak ve chvíli, kdy má pocit, že má dost, že skončil s krmením, tak jeho kůže změní odstín na matnější. A ústa zloděje kostí se zavřou. A schovají ty oči, které nejspíš způsobují to mizení kostí. No a pak teda se zlodějem kostí asi týden nic není, asi se nepůjde úplně hrát, protože ten týden bude trávit to, co právě snědl a bude víceméně neaktivní. Takže dávejte na sebe pozor. Pokud půjdete backrooms, tak dávejte hlavně pozor na to, co slyšíte a buďte opatrní, co slyšíte. Protože to nemusí být člověk nebo kapající mandlová voda, může to být zloděj kostí. Existuje na to prej taková rada, jak to poznat nebo jak zjistit, že to může být třeba zloděj kostí. A to je, když se ty zvuky opakujou. Nebo třeba nějaký věty toho člověka, když se opakujou. To většinou napovídá, že to není ten člověk nebo ten zvuk. Ale že to může být třeba zloděj kostí. Nebo jiná entita, protože zloději kostí nejsou nejspíš jediná entita, která dokáže napodobovat lidský hlas nebo zvuky. To už jsme si tady říkali. Takže na to bacha. Dobře přemýšlejte nad tím, za jakýma zvukama jdete. A když už se vám teda stane, že na nějakýho zloděje kostí narazíte, tak s ním hlavně nenavazujte ten oční kontakt. Protože
to vás bude stát všechno, nejspíš. Takže když už musíte kolem něj projít, dívejte se do země, nezvedejte pohled a jděte pryč. Jděte nejkratší cestou pryč. Tak to je vše, to byly zloději kostí. Pořád mám covid, tak se omlouvám, pokud byl můj hlas nějaký divnej, mám ucpanej nos, tak nejspíš byl, ale snad i tak jste se dozvěděli něco novýho a bavilo vás to. Zdravím lidi na premiéru, jste skvělí. A nezapomeňte, že tuhle neděli mám narozeniny, takže bude velký narozeninový stream tady na tomhle kanále Prézovy noční můry. Přijďte, možná, když se všechno podaří, tak budeme spouštět i merch. Tak držte palce, ať to stihne. Mějte se krásně a dobrou noc.